bludy, obludy. Já vás tady vyobludím. Zase odstartoval, mu to proklouzlo. Prohrábnul. To jsem to vyšách. Tak teď se tam veselé smažte. Tak, co já tady potřebuji řešit? Nemám nějaký normální jídlo? Jo, to zlatý jabko jsem chtěl udělat. Jabko mám. Proč mám zase takových krámů? Tohle si schovám, šipy můžu potřebovat. Milion šutrů. Vajíčko zahodím. Oči. Šňůry. Hlína. Písek. No, to je asi všechno. Tak. Jabko jsem chtěl udělat. Aha. Oni to změnili. Takhle. Mám to na to plejtvát? To zkusím. Oprat. Úplně zbytečně jsem to vyplejtval. Samozřejmě tohle lže. Zlatý jabko a prd. Jak se to jmenuje vůbec? Zlatý jabko. Není to noč jabko. No, tak jsem to vyplejtval. Jednu kostku jsem zahodil. No nic, takže další věc. Tohle jsem říkal, že bylo v rozích. Myslím, že jo. Dobře, dobře, nejdřív tohle. Takže tamhle jsou tři, co to zase je zadělení tohleto. Mhm. Tak. Tohle to schovám, tohle to schovám. Já pokud mi naprat teď. Tohle to taky schovám. Dynamit schovám. To vypadá tady vemu. Vyrobím. Devatenáct kostek. A nemám ani to. Ani na jedno. Co se to tam děje venku furt za ty zvuky? Samej Kostě.
stavět. Tak. To nebude stačit. Ještě musím počkat na ty další. Jo, ještě z toho diamantu můžu vyrobit. Pár. Diamant už na nic nepotřeboval. Ne. Doufejme. 4. Dělám nikde zlato. Tak já tam jdu zatím šoupnout tady ty zlatý, teda diamantový. To přeskakuju jak mamla spořád. Abych si k tomu udělal normální cestu. Tak. To je doba. Uklidím diamant, ten už potřebovat nebudu. Pak si vemu tady to. Tak. Perly asi taky nebudu potřebovat. Ty šutry samý. No. To jídlo, mám to ještě, no jo, tady mám pořádný stejky, tady žužlám nějaký meloun, proč tady mám jedno železo? Vlna sníh, no to mi je na prd. Tak tady 7, 5. 3, 5, 5. Dělej, dělej. Potřebuju tam šoupnout třeba zlato zrovna. Ještě jeden. Tak. Teď to bude hned, taky, taky, taky. Hned to tam vyměním za další várku. Tady vyrobím pár kostek. Sedmnáct. A jdu stavět. Tak, 17 kostek.
Já musím nejdřív postavit stejně tu spodní, abych mohl postavit na tom tu vrchní. No jo, no. Já vím, že mi to nevyjde, to je jasný. Tohle bude o jednu kostku dál. Tady. Sakra. To je škoda. No a to stejně budu muset dodělat. No. Když už to mám tolik železa jsem do toho dal, tak to přece nevzdám. Tady schrupnu. Ale rozhodně budu pokračovat někdy jindy. Doufám, že ne zase za 3 měsíce. Ale bych řekl pravdu, tak mě to fakt nebaví. Kutat nějaký... Jako kutat ještě, to by mě ještě bavilo. Ale už tady mám všechny ty jeskyně vykutaný dávno. Tak musím jí... To ježdění, kdo ví kam, a kutání teprve tam, to je zlý. No, takže teď já tady budu jenom čekat. Můžu si něco vylepšit? Nemůžu. Ale mohl bych zkusit, tady mám někde normální meč. Co by mi to dalo? Síla ohně. Ono mi to... Síla ohně 2. Nerozbitnost. Aha. Co tyhle, co je tohle? 9,5? Proč já tady chodím tady s tím matlákem? Může mi to někdo vysvětlit? Ten je úplně novej. Nešel by ještě enchantnout. Třeba nově to jde. Prd. Nebo tady. To by šlo. Co tady mám zajímavého? Síla ostrost 3. Ale to už má ostrost 2. Jenom 2. Nerozbitnost 3. To si tam dám. Ještě jsem tady měl tu ostrost 3. Bude to tam dát. Mě praská kovantlina. Bude. 10,75. Ojohoho. No, i když počkat. To jsem asi neudělal nejlíp. Kdybych to dal na tenhle.
nerozbitnost, ostrost 3, a ještě bych tam měl jemizákovou záhubu, tak to by bylo nejlepší. A prostě tady s tím nebudu blbnout už. Nechám si tenhle starý. Moment. Moment. Co budu chtít opravit? Už mi zbyl jenom jeden... Co to je? Jeden diamant. Bych musel se rozebrat tu kostku. Bych to chtěl upravit. Nic nebude. Nic. Když se zavřu. Hele, tady to už dohořelo. To nechci tak. No, tak tady ještě zlato tady je. Ještě 22. Ale tady mi dochází. Už nic nemám, co bych tam dal. Tady mi taky dochází. Tohle 8, to už by, no, nevím na kolik to vyjde, ale myslím, že to vyjde. Takže zlato je tady. No, tohleto. 64. Mám totiž speciální plán s dynamitem. Naplním s ním tenhle barák. Na dálku to odpálím a tím skončím. Bude ten správný konec. To je zajímavý. Takže ono to detekuje. Jo, to zobrazuje jenom, když je na vidět na obrazovce. Ale to vidět... Ono to počítá i, že ho vidím skrz. Takhle ne? Takhle jo? Dolu jo, ale do strany ne jo. No, to je možná jenom zdeformovaný. Pozná, že to vidí i skrz ten, skrz zeď, pak se nedivím, že je to pomalý, když to kouká, ale to asi vidí jenom tuhle tu budovu a ne všechno prostředí, i když kdo ví, co oni tam s tím vyvádějí. Tak co je to tady? Kam bych ty dynamity mohl dát? Už bych je tady mohl pomalu rozmisťovat. Ale když já odpálím jeden, tak od něj by měly bouchnout i ty ostatní, které jsou dál. Jo, to by mohly. Ale ne, teďka bych je tady nerozmisťoval, protože náhodou bych do jednoho zobnul a odpálil bych to dřív i se sebou. To by nebylo dobrý. To ne. Tady radši ještě chvíli počkám, než se to vysmaží. Ty šutry všechny, co tady... Jako, a ty bedny odpálím se všema těma věcma. Něco bych mohl ještě vyrobit. Když tady nic moc už nepůjde. Nic, už to stejně bude. Ještě jeden. Můžu smažit kostky zlatý. Jedu. No. Tak. 10, no. Mohl jsem jich mít 11, kdybych nedělal zlatý jabko.
Tak a poslední šance. Co to je? Jedno železo mi chybí, abych měl další kostku. Sakra. Takže já to tam jdu nasadit. Kolik jich mám? 31, no to je málo. To je jasně málo. Takže... musím nejdřív tu spodní, no, jenže já ani nedodělám tu spodní. Se nějaký lak. Ono potom už stačí vyplnit jenom tady ten jeden vzn, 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 a bylo by to, no. No už jich mám jenom 9. Ukážu, kolik ještě potřebuju. Tady potřebuju. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. To je 9 a měl bych spodní patro. A pak. Deset, vemu to odsaď. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 34 krát 9. 340 přibližně. No to není úplně málo. To je 5 staků. Ale ono by to šlo. Kdybych měl kde těžit. Asi budu muset vyrobit nějaký důl zase. A už toho cukání mám dneska dost. Takže příště. 5 staků železa. Tohle si můžu schovat. A bude to konečně.